Tak. Tak, vidíte moji obrazovku? Jo, vidím. To, co bych vám dneska chtěl ukázat, abyste pomalu načichli, jak to funguje, je něco, čemu se říká databáze. Slyšeli jste už někdy to slovo databáze? Co? Co třeba náš Štěpán? Co si představuješ po svém databáze? Ty už to slyšel na tom druhém. Co si představuješ po svém databáze? Já maximálně tak databáze počítače, jinak asi nic. Jak jsou to vážně nikdo, jakoby nevím, co to je, jenom jsem to někde slyšel. Štěpáne, tohle nefunguje mikrofon, viď? Co to je teda ta databáze? Já ti to začnu ukazovat, jo. Já založím si Excel. S Excelem samozřejmě asi tušíte, že jo? Excel už jste někdy asi viděli. Prostě Excel jsou tabulky, že jo? Tabulky tak, jak je. A jo. Někde. Jo, tohle. Jo, to jsem viděl už. Jo, já tady mám zapnutý Excel a do něj můžu začít vytvářet tabulku, jo? A mám si ho tam dát taky? Prosím? Mám si ho taky teď přepnout, ten Excel? Ne, zatím chvilku mě sledujte a já vám potom řeknu, kdy si začnete hrát sami, jo? Jo. Já vám nejdřív trošku zkusím pár minut vysvětlit, jak to s těma databázema je a jak vůbec vznikly, jo? Protože databáze, když si představíte, tak přirozený pro člověka, který se snaží nějak zachytit informace, je pracovat vlastně v tabulkách, jo? A když se jedná o nějaký strukturovaný informace, jo, to je na tom důležitý, že to není nějaký volný text, ale je to strukturovaná informace. A co to je ta strukturovaná informace? Když si představíte třeba že chcete vymodelovat i o tom, jaká je, jak to vypadá někde na škole, tak si vytvoříte vlastně tabulku studenti a začnete si, tady si třeba nadepíšete studenti, a začnete si tam vytvářet sloupečky, tady to prostě nějaký nadpis, a teď si tady začnete vytvářet sloupečky, a teď ten sloupeček se bude jmenovat třeba křestní jméno, teď si tady vytvoříte sloupeček příjmení, vytvoříte si tady sloupeček třeba pohlaví, já nevím co, datum narození, a tak dále. A začnete do toho ukládat nějaké informace. Tady prostě já si to třeba označím jako nějaký titulek, to tady jednou rychle takhle picnu. Tak, křestní jméno, bude tam pět nějaký Petr, nevím co, třeba Hanák, pohlaví muž, datum narození 1.1.2005, třeba tady bude nějaký Karel, Josefský, muž, 15.6.2010. Robert. No co nějak blbý, Karel. Robert. Haken. Muž. Kdysi dávno. To je pravěk. A teď tady nějaká třeba Jana. Pitková, to je jedno. Žena. 17.4.2017, no to bylo hodně mladá, ale to je jedno. Jo? Prostě tímhle způsobem já si začnu třeba vytvářet tabulku studentů. Že? A teďka zjistím, že bych ještě u toho chtěl mít, do jaký chodí třídy. Že? Takže si tady vytvořím sloupeček třída a teď tady začnu doplňovat, že tenhle chodí do první A, tenhle chodí taky do první A, tenhle ten chodí třeba do devítky, do devátý B a tenhle chodí do šestý C. Jo? Takhle bych postupně tady prostě tvořil, já tady nebudu milion těch řádků vytvářet, jo? A teď přijde okamžik, kdy vlastně budete chtít třeba přidat informaci, v jaký místnosti ta třída vlastně jako sídlí, jo? Kde má jako domácí, kde má domácí místnost v té budově, jo? Takže začnete vytvářet. Teď můžete vlastně jako si říct, že tady si přidáte sloupeček místnost a začnete tady tvořit, že místnost je třeba 203. Že?
No, tady tenhle chodí taky do první A, takže logicky musí mít taky 203. Jo. Devátá třída, ta bude sedět někde nějaký třeba 107, to je jedno. A šestá třída v nějaký třeba 102. Jo. A teď, kdyby mi sem přišel nějaký nový člověk, třeba nějaká, já nevím, třeba Zdena, a nevím, Mužičková, žena. Chceš, abychom vytvořili, že to podle toho, do jaký chodí třídy, aby poznalo, v jaký místnosti? Vydrž. No a teďka, když ona bude chodit do první A, tak automaticky samozřejmě by to mělo znamenat, že je v místnosti 203, že jo? Kdyby byla v místnosti 200 nebo 105, tak už je něco tady na tom jako podezřelýho divného, že jo? Jak to, že tady tyhle ty, který chodí do první A, jsou ve 203 a tahle chodí do první A je ve 105, že jo? No a aby se tohle to jako vlastně vyřešilo... Roberte? No? A máš tam ještě jednu divnou věc. Do jedné třídy by podle mě nechodil někdo, kdo bude o 5 let starší než ten druhý. No, tak já jsem ty věky teďka neřešil, jo? To samozřejmě je taky divný, jo? To máš pravdu, jo? Ale... To je jenom příklad, jako. No, určitě. Tohle je jenom příklad, jo? Ale tohle z toho už je divný. Prostě vlastně to, že chodí do jiné místnosti, je nějak jako blbě. Že? Tady dejme tomu, bych třeba mohl ty věky srovnat, abyste nebyli z toho nervózní. Jo? A jak tohle z toho se vlastně řeší? Že? Kdybyste to řešili vlastně tou přirozenou formou v tom Excelu nebo v těch tabulkách, tak co byste s tímhle dělali, abyste se vypořádali vlastně s tím, že všichni, co chodí do první třídy, do první A, takže u nich chci mít zaznamenanou informaci, že vlastně první A je vlastně v místnosti 203. I v třída rovná se první A, tak místnost napiš 203. No, to říkáš dobře, ale to už je trošku jako programování, že bych tady udělal vlastně tu místnost, že by se počítala, že jo. Ale i ten if, který bys tam napsal, tak by potom tam musel být jako pro každou třídu, by musel mít nějakou svoji větev, aby když to bude druhá třída, tak aby to prdnul do 205 a nevím co a tak dále, jo. A teď mě jde o to, jak vlastně uspořádat ty informace v těch tabulkách, aby vlastně měli nějakou logiku. A když třeba přijde, já nevím, nějaká rekonstrukce té školy a někdo řekne, hele, první A, ty půjdou do 205, tak aby někdo nemusel přijít a teď začal hledat, ježiš, na řádku 3 tady musím změnit na 205, na řádku 4 to musím taky změnit, na řádku 7 to musím taky změnit. A teď s tím bude mít relativně hodně práce to změnit, jo. Takže to, jak se ta informace ve skutečnosti jako optimálně uspořádává, je, že si vytvořím druhou tabulku, že jo? A tu druhou tabulku si nazvu třídy. Do té tabulky třídy si založím sloupeček třída a místnost. Takhle. Jo? A je tohle třída, já tomu dám zase nějaký nadpis, tady to by takový hezký. No, vytvořím si samostatnou tabulku třídy a řeknu, že třída první A je v místnosti 205. A v tu chvíli vlastně tahle informace je mi tady zbytečná, protože já ji jsem schopen dovodit, dohledat. Jo? Automaticky, kdo chodí do první A, tak se můžu podívat do druhé tabulky, který zjistím, že první A je ve 205 a že, já nevím, 6 C je ve, já nevím, 107, já už nevím, co tam bylo za čísla, jo. A 9. B je v 302 třeba, jo. A zároveň mi to umožňuje tady přidat další, třeba i informace o těch třídách, který zase patří k té třídě a může to být třeba, já nevím, plásnu, třídní učitel, jo. Tam tady třídní uči. L a tady bude nějaký Karel, Vaníček a tady bude nějaký šestáce, bude mít nějakýho Pepa Janda. Petra. Janu a tady bude, jak jsi to říkal, Pepa Janda.
Jo. Jo? No a teď zase přijde někdo a řekne, hele, a ten třídní učitel, a on vlastně, co on by mohl mít? On učí nějaký předměty třeba. Jo? Kromě toho, že je třídním učitelem, tak učí nějaký předměty. A teď já, když tady vytvořím sloupec předměty, teď tady začnu psát matika, čeština, zeměpis a tak dále. A tady napíšu matika, zeměpis, tělocvik a tak dále. Tak vlastně s tímhle s tím se tak nějak jako nešikovně pracuje. Že? Jo. Takže já bych si tady zase mohl vytvořit třeba tabulku učitelů. Jo. Třeba jo, a každý předmět a u něj učitele. Je tak, mohl bych si tady ještě vytvořit, hele, podívej, takhle bych si tady vytvořil tabulku učitelů. Tam si dal teda to třeba jméno toho učitele. No. A tady bychom dali ty já bych dal spíš na předmět, že bych tam dal předměty, a ke každému třeba každý, kdo by učil matiku, tak vedle té matiky bych napsal jména. Všech, co no, učí. No, vydrž, hele, no to je totiž takový ještě fígl, jo. Tady je totiž jméno učitele. A třeba bych tady dal kabinet, v jakém sedí. A tady bych si prostě začal vytvářet ty učitele. A řekl bych, že tady mám tyhle ty tři. Teď každý zase někde sedí, tenhle ten má 209 kabinet, tenhle ten má nějaký 311 a tady tenhle má 405 kabinet a tak dále. A můžu si tady vytvořit ještě tabulku předměty. Předměty. A do té tabulky předměty já si můžu dát třeba název předmětu. Můžu si tady vytvořit třeba, já nevím, nějaký garant. Kdo je hlavním garantem toho předmětu? To je takový, co to je, takový nějaký divný, že jo? Tak garantem může být, že jo? To je takový ten nějaký předmětová komise a takový, já nevím, co oni... Nebo učitel, tam napiš učitele. No, ale jde o to, že jeden předmět může učit víc učitelů. Já bych tady se chtěl vyhnout tomu, že tady budu mít sloupeček učitel 1, učitel 2, učitel 3, jakože, víš co, může se to takhle uspořádat, ale za chvíli zjistíš, že prostě s každým, jak ti tam ta škola bude narůstat, tak budeš přidávat sloupečky, že? Protože tady bude matika a první učitel bude tadyhle prostě Karel Vaníček, ten ji učí a tady Petra Janu. Taky učí matiku a tady bude čeština. A tu učí, dejme tomu tady, Petra Janu s Pepou Jandou. Ale vlastně i Karel Vaníček, takový češtináři. No to bych vlastně tím nahradil tohle, jo, to tady teďka. Ne, pozor, ty tam máš i ty datumy. Jo, měl jsi tam ty datumy označený v jednu chvíli. To už ne. Tak. Jo. A tady, co jsme vám říkali, třeba zeměpis, a to učí třeba jenom Pepa nebo Petra, jo? A teď přijde najednou nějaký prostě velký předmět a že přijde další čeština a ten učí jenom češtinu a ten se jmenuje Honza třeba Jirák, sedí vlastně tadyhle ve 405 s Pepou. A ten potřebuji, aby učil taky češtinu. A začnu tady narážet na to, že prostě mi tady chybí sloupečky, že jo. Takže Honzu Jiráka začnu přidávat sem a budu muset vytvořit učitel 4. A to už je takový vachrlatý, jo. Tak ono se to ve skutečnosti řeší tak, že se vytvoří tabulka, který třeba nazveme ji teď kdo co učí. A to vyřeším takhle, hele. Vytvořím tam předmět a učitel a celý to sploštím, jo? A řeknu, že
matematiku učí Relvaníček, ale taky matematiku učí Petra Janů. A češtinu, že učí Petra Janů. Ale takhle tam budete mít zase hodně těch řádků. No to ale nevadí, jo, protože řádky já můžu libovolně do těch tabulek přidávat. Zatímco sloupce, to je taková otrava, jako přidávat sloupce, jo. Vždyť je toto stejný. No, jako není toto stejný. Potom časem zjistíš, že vlastně přidávat sloupce znamená, že vlastně rozšiřuješ jako strukturu, jo? Že vlastně tam zakládáš nový informace, která každá ta informace musí mít určené, jakýho je typu, jestli tam v tý, jestli v tom sloupečku má být uložený učitel, aby ti pak někdo tady sem nenapsal učitel rovná se ano. Jo? Co, k čemu je taková informace, že učitel je ano? Jo, takže ty budeš muset jako někde mít definovaný, že ve sloupci učitel smí být jenom učitelé a tak. Zatímco když budeš mít takhle nadefinovaný dva sloupce a jeden bude definovaný, že jsou v něm předměty, druhý bude definovaný, že jsou v něm učitelé, tak prostě jenom přidáváš řádky, které mají dodržovat nějakou tu informaci. Jo. Podle mě je to úplně stejný jako výhodný. No. A chápu, že to tak teďka vidíš, ale do budoucna, tak jak trošku poodkryjeme, jak fungují databáze a proč vám to vlastně celý ukazuju, tak vlastně zjistíš, že tohle z toho uspořádání je pro počítač výhodnější, jo? Protože se počítači s tím líp pracuje a líp se v tom vyhledávají ty informace, když má spojit víc tabulek dohromady a tak podobně. Jo? Tím pádem vlastně jsem nahradil tuhle z tu informaci, tu můžu zahodit. A ty názvy předmětů, předměty, tak tady můžu mít opravdu třeba jako nějaký speciální sloupce, jako je třeba garant předmětů a já nevím, a třeba končí maturitou. Jo, a tady by bylo třeba možná, ano, ne. Tady by mohly být, na garanta se teďka vyprdnu, ale nazvu to co třeba. Počet hodin za celé studium. No a tam by byla z matiky, je tam třeba 16 hodin týdně a češtiny ještě víc, třeba 20 a zeměpisu méně, třeba jenom 4. Jo. A to, co vlastně já jsem tady teďka postupně jako vybudoval, tak ve skutečnosti je něco, čemu se říká vlastně jakoby databázová struktura. Já jsem si vytvořil jako vlastně hejno tabulek, kde ty tabulky navzájem jsou provázané. Provázané jsou vlastně tím, že kde vlastně v těch tabulkách chci odkázat na nějaký údaj, někam se odkázat, tak tam použiju vlastně nějakou informaci, nějaký klíč se tomu říká, potom později zjistíte, že se tomu říká cizí klíč, do ty tabulky další, v který potom jsou nějaký detaily k tomu záznamu. Jo? Prostě tady je třeba tabulka tříd, takže tady mám cizí klíč do tabulky tříd a tady vlastně jsou tabulky a vlastně jeden ten sloupec té tabulce já vlastně vždycky označuji jako klíč té tabulky. Jo? To je vlastně ten hlavní, nebo nemusí to být jeden sloupec, ale typicky se to dělá jako jeden sloupec a ten vlastně mi určuje, co vlastně je jakoby identifikátorem toho řádku, že? Protože tady prostě jsou to třídy, tak je jasný, že je to tenhle ten sloupec. Když jsou to učitelé, tak to je jasný, že to je tenhle ten sloupec. Ale třeba u těch studentů už to tak triviální není, že? Protože Petrů tam může být víc a tak dále, tak tady už by to musela být třeba buď tahle dvojce, anebo třeba dokonce ještě s datumem narození nebo s něčím dalším, kdyby se mi tam potkali třeba dva Petrové Novákové, že jo? Roberte, no. Víš, v čem jsou ty řádky výhodnější? No, povídej. Že jednodušší, než popotahovat pořád doprava, je si hezky rolovat tím kolečkem. No vidíš, tak aspoň v tomhle je to pohodlnější. Tak, teď jsem se dostal do takového jakoby uspořádání, kde v podstatě každá ta informace, kterou mám v těch tabulečkách uložená,
tak vždycky jako je výhodný, že ona patří k tomu svýmu záznamu. Že vlastně datum narození opravdu závisí jenom na tom, co to je za studenta. Že? Není to jako odvozený od toho, že do jaký třídy chodí, tak podle toho se určí datum narození. Jo? Zatímco když jsem to měl v té předchozí podobě, kde se mi tady různě ty sloupce takhle jako množily, tak vlastně to bylo jako nešikovný v tom, že třeba místnost tady byla jako nezáleželo jako na tom studentovi, ale záleželo ve skutečnosti na té třídě, že jo. Tak. A teď ještě vlastně, co poslední jako šikovný s tím udělat, nebo co se s tím obvykle dělá, když vlastně chcete z toho pak udělat tu takzvanou databázi. A to je to, že ještě se velmi často používá to, že se tam dávají takzvaný umělý klíče. Jo. A to je tak, že já si tady přidám na začátku sloupec a ten sloupec si nazvu ID. Jo. Takže třeba tady ho nazvu student ID, tady ho nazvu třeba třída ID. Jo. Nebo já bych to nazval nějak česky, tak ID studenta. ID třídy, jako identifikátor, jo, je to zkrátka. ID učitele, ID předmětu a dejme tomu ID, co je tohle. Tady pozor, tady se dostávám do takového jako speciálního případu, který já si s dovolením nechám na později, protože tady jako ne nutně to ID musí být zadaný. Jo. Dostanu se k tomu. Ale nejdřív vám ukážu, k čemu ty IDčka jsou jako výhodný. Jo. Tak. Ty IDčka vlastně spočívají v tom, že já si ty jednotlivý záznamy očísluju. Jo. Já tady prostě řeknu, že tyhle ty studenti jsou 1, 2, 3, 4, 5. Tadyhle ty třídy jsou taky 1, 2, 3. Tady řeknu, že ty učitelé jsou taky 1, 2, 3, 4. A postupně... Děláš to, že tam je 1, 2, 3, 4. Zloviť. To se dělá tak, že se chytne to tady za ten roh v Excelu myší a držím ještě klávesu kontrolu toho, jo, CTRL. Ono se tam objeví takový plusko a potom jak tahnu, tak se mi to automaticky navyšuje, jo. Tak, ale o to teďka nejde, jo, o Excel. Já vám chci tady vlastně pomocí toho Excelu namodelovat, jak potom vlastně fungují databáze. A hned přejdeme na to, na ty skutečné databáze, jak to v nich funguje. Jo. To kouzlo totiž těch databází spočívá v tom, že tady, kde vlastně se odkazuju na třídu třeba, tak abych se vyhnul tomu, že třeba skončí školní rok a teď najednou z první A se mi stane druhá A, a první A bude najednou nějaká úplně jiná a celý se mi to zmotá a teď já to budu muset dávat dohromady, tak si představte, že se stane to, že vlastně já si místo toho, abych si tady ukládal to první A, tak si tady uložím tu jedničku, to číslo, tady dám místo toho ID třídy a dám sem 1, 1, 9 B je 3, 6 C je 2, 1. Jo? A to, že to je první A, mám až teprve tady, jo? A když chci vědět, do jaký třídy ten člověk chodí, tak se musím podívat tady na to číslo a pak teprve v té tabulce tříd si dohledat, co to ve skutečnosti je za třídu. Což vypadá takhle na první pohled jako oprus, ale ty počítače tohle z toho umějí strašně rychle a jim to nevadí. Jo? Mnohem horší je, kdybyste museli ty třídy potom tam přečíslovávat a mít v tom nějaký maglajs. Protože tady teď, když přijde nový školní rok, tak co se ve skutečnosti stane? Založí se tady nový řádek, ten dostane nový číslo 4 a to bude nová první A, která bude mít novou třídu a bude mít třídní učitele nějakého třeba toho Honzu Jiráka, co tam je. Tady tahle třída, z ní se stane druhá A, z téhle se stane sedmá C, z téhle desáté B nebo půjdou do háje. Jo. A tady mi přijdou nějaký noví studenti, jo. Tady se mi objeví prostě, že šestkou přijde, já nevím, Karel
Pavorský třeba, který je muž, dejme tomu. A ten se narodil, to je jedno teďka, jo, prostě 15.6.2004, aby byl nejmladší. A ten začne chodit do třídy číslo 4, jo, což je do té první A. Jo, a takhle by mi tady přibyli noví studenti, který bych zařadil do té čtyřky. A nemusel bych všude, kde se mi to vyskytuje, a těch záznamů tam můžou být mraky, vlastně vyměňovat to, že z první A se stala druhá A a tak dále. No a ve skutečnosti se to takhle dělá všude. To znamená, i tady, kde mám třídního učitele, tak já vlastně tady dám ID učitele a použiju tady místo Karla Vanička jedničku, místo Petr Jany dvojku, místo Pepy Jandy trojku a místo Honzy Jiráka čtyřku. Ale to je trochu krutý číslovat lidi. No, to je jako kdybyste, to je jako kdybyste měl jako vězně číslo, jedna číslo, dva číslo, tři. To máš pravdu, ale počítače to takhle neberou. Prostě počítače nemají tyhle ty emoce jako a nejsou nespravedliví v tomhle tom a číslujou stejně tak chudý, bohatý, hodný, zlý, vězně, nevězně. Prostě počítače pracují s číslama a tam se hledí na to, aby to bylo jako výhodně uspořádání pro zpracování těch dat a ne proto, aby prostě ten člověk neměl špatný pocit z toho, že je číslo a proč zrovna já jsem číslo 2, když on je číslo 1 a tak dále. Poslední, co vám tady ještě ukážu, než půjdu na ty databáze, je tahle ta speciální tabulka, kdo co učí. Jo. Zase budu malinko předbíhat a tady týhle z té tabulce se říká vazební tabulka NQN. Teď nad tím moc nebádejte, to jenom kdybyste později se k tomu chtěli vrátit. A ta spočívá v tom, že já tady mám ID předmětu a ID učitele a ve skutečnosti se mi tady z toho stane změť čísel. Tam, kde byla matika je 1, 1 a čeština jsou 2, 2, 2, 2, zeměpis byl 3. Roberta, a pak musíš vyrobit novou tabulku, kde budou jaký předmět je, jaký číslo. To je tady, že jo? Jo, vlastně jo. No jo. Jo, Petra Janu je myslím 2, Pepa Janda je 3, Karel Vaníček je 1, Petra Janu byla 2 a Honza Jirák je 4, jo? A zase jsem tím získal třeba to, že když se mi tady slečna Petra Janu vdá a stane se z ní najednou Petra, já nevím, a prostě Karlová třeba, takže nebudu muset všechny ty struktury těch tabulek procházet. Jenom to jedno. A hledat, kde všude prostě jí mám přejmenovat. Ale vlastně jdu jenom do tabulky učitelů a přejmenuju si, že učitel číslo 3, nebo teda pardon, číslo 2, se nemenuje už Petra Janů, ale jmenuje se Petra Karlova. A tím se to změní vlastně u všech. Přesně tak. A tím se to, ta informace vlastně je výhodně uložená v tom, že vlastně to její jméno je tam uložený na jednom jediném místě. Takže když potom ho chci změnit, tak jdu na jedno jediné místo, kde to jméno změním. A nemusím vlastně řešit nějaký problém toho, že bych na jednom místě to změnil a na druhém místě zapomněl. A teď na půlce těch tabulek budu mít Petra Janů a na druhý půlce tabulek budu mít Petra Karlova a začne se mi to tam děsně komplikovat. Roberte? No. Takže vlastně na konci budeš mít už jenom samý čísla. No, není to tak. Vždycky je to tak, že vlastně každá ta tabulka má to svoje hlavní číslování, tomu se říká primární klíč. Jo. Já to tady schválně napíšu. Nějakým menším písmem, aby to bylo jasný. Jo. To jsou ty IDčka. Potom jsou tam opravdu jako normální informace, které prostě hod nějaký to jméno, to nezapíšu číslama, jo. Pohlaví a tak dále, datum narození. A jenom tam, kde se odkazuju na nějakou informaci, která je uložená jinde, že to je na to samostatná tabulka, tak tam použiju vlastně místo toho to číslo. Jo? A tomu se říká cizí klíč. Jo, potom. No, to už je trochu terminologie, která Roberte, na první pohled nemusí být jako taková přátelská. No, povídej. Já se teď zapomněl.
Jo, ty tabulky, vlastně co kdybychom si spletli číslo, já nevím, třídy s číslem jména. Jako kdybychom si popletli čísla, protože jednička je vlastně první, jednička je vlastně teď druhá A, ale zároveň jednička je Karel Vaníček. Ale teď si mi úplně krásně nahrál. A zároveň jednička je matika, no. Dobře, že se na to ptáš, ale teď si mi úplně krásně nahrál, protože vlastně to přesně, na co se teďka ptáš, je to, co řeší databáze, na rozdíl od třeba takového běžného tabulkového procesoru, jako je Excel. Jo? Ten Excel, tak jak já jsem si to tady nakreslil, tak pro něj jsou to prostě jenom nějaké sloupečky, v nich jsou nějaké informace, ale pokud bych tady nešel do nějaké jako velmi pokročilé validační logiky a podobných věcí, tak mě prostě nikdo nebrání v tom místo muž tady napsat, já nevím, Karel. Jo? A tady prostě, kde to po mně chce, já nevím, ID třídy, tak tady napsat 20 a třída 20 vůbec neexistuje. Nebo tady napsat prostě, jak ty říkáš, číslo, který ve skutečnosti bude úplně z jiný tabulky, jo. No a aby tohle z toho možný nebylo a aby tyhle ty vazby mezi těma tabulkama, tu strukturu dat a to, že tam jdou správný údaje, někdo hlídal, tak na to jsou speciální jako programy, které jsou, řekněme, takovou jako další odvozeninou tady těma z těch tabulkových procesorů, prostě trošku pokročilejší, uspořádanější verze, ale zase jako ne na takovýhle volný vytváření tabulek, ale jako na pokročilý zpracování dat. A těm se říká databáze. Jo? A ty databáze, kdybych vám to vlastně ukázal, tak fungují tak, že je něco, čemu se říká většinou databázový server. Jo? To je, řekněme, nějaký, jako když si představíte herní server, že jo? Když hraješ hry, tak se připojíš na nějaký server. A ten server vlastně je zodpovědný za to, že drží vlastně to centrum těch informací a distribuje ty informace k těm jednotlivým hráčům a probíhají na tom serveru ty výpočty a tak. Tak podobný je to s těma databázema. Jo? Ten databázový server, ten v sobě má potom uložený všechny ty informace a má uložený vlastně všechny ty schémata těch dat a vlastně tu jejich strukturu a zajišťuje a komunikuje vlastně s těma jednotlivýma řekněme, říká se tomu klientama, ale prostě s těma programama nebo uživatelema, který potom mají zájem o ty data a vlastně jim distribuje a poskytuje jim ty data a ještě navíc je umí zpracovávat. Jo? To znamená, když prostě oni po něm chtějí nějaký data, aby třeba vypiš mi všechny třídy, které jsou v druhém patře nebo který má na nějaký předmět pan učitel Vaníček nebo něco takového, tak umějí tuhle tu informaci efektivně zpracovat, ty databáze, a poslat tomu uživateli jenom ten výsledek. A tak jako vlastně odvozeně a laicky a nějak tak mezi běžným označování se jim říká ještě takzvaně SQL databáze, SQL anglicky. A to SQL je vlastně anglická zkratka jako Structured Query Language, jako strukturovaný dotazovací jazyk, nebo jak to říct. A ten vlastně potom umožňuje do těch databází a do těch dat klást různý dotazy a požadavky a různě z nich vlastně ty data vytahovat v nějaký šikovný podobě. No a v tom našem ekosystému, o kterém my se bavíme, to znamená C#, Microsoft a tak, tak jedna ta jakoby běžná databáze vlastně, tak to je Microsoft SQL Server, ale ono popravdě, že řečeno tyhle ty databázové servery, ty SQL databázové servery, mají všechny jako hodně podobnou strukturu a velmi podobně se s nima pracuje. Jo. Ale já vám to budu dneska ukazovat na Microsoft SQL Serveru, abyste si vlastně udělali nějakou konkrétní představu a ty ostatní fungují jako strašně podobně. Jo? No a já někde mám server, já se tady budu připojovat do práce na náš server, to je nepodstatný. A vlastně, když já si ho otevřu, tak já tady vidím seznam databází. To si představte něco jako, že jsou celý Excelový soubory.
To by chtělo databáze, abyste se v tom líp vyznal. No, i to existuje ve skutečnosti. Jo. Ona tam totiž je jedna speciální databáze systémová master a v ní jsou uložený, to je databáze na databáze, přesně tak, jak to říkáš. Jo. A tak, ale to, co já vám teďka chci ukázat, je vlastně, že já tady mám založenou databázi pro sebe, která v sobě má ty tabulky, tak jak zhruba jsme si je teďka naznačovali. Jo? Že tady mám tabulku studentů a na ní, když se podívám, jo, tak ona mi říká, jednak tady ty IDčka těch studentů, to jsou ty primární klíče, a potom je tady křestní jméno, příjmení, a tady už je třeba typ studia ID, což je odkaz do tabulky typ studia, kterou si můžu otevřít. A vidím, že vlastně ty, co tam mají jedničku, tak jsou dálkoví studenti a ty, co tam mají dvojku, tak jsou prezenční studenti, jo? Když se k tomu vrátí. Ano. A to je tabulka jakých studentů? Čeho? To jsem si teď vymyslel. To je úplně stejně tak, jak jsme to vytvářeli. Jako je to nějaká škola, jo? Ale žádná konkrétní. Jo? To jsou všechno jenom ukázkový data. Jo? Mám tady pohlaví, protože pohlaví, pokud nechci jít do nějakého extrému, jakože bych chtěl řešit takový ty speciality poslední doby, tak rozlišuji jenom muž a žena, takže tady můžu použít to true a false, jako jestli to je muž nebo žena. A mám tady třída, což je zase co je odkaz do tabulky tříd. Jo? Když si odevřu tady tabulku tříd, tak vlastně vidím samostatně tabulku tříd, mám tady označení třídy, jestli to je prima, sekunda, tercie, kvarta nebo první a jo, prostě nějaký označení třídy. A mám tady hned třeba i odkaz do tabulky učebna, a který zase existuje prostě někde, ale tady už je to trošku jakoby jménou trošku posunutý, že ta tabulka ve skutečnosti se jmenuje místnost. A to proto, že vlastně, když je to použitý v tabulce tříd, tak to znamená, v jaký učebně to je. Zatímco, když je to třeba v tabulce učitelů použitý, jo, odkaz do místnosti, tak vlastně v tabulce učitelů já to mám jako kabinet, v jakém kabinetě sedí. Jo. Ale ve skutečnosti oboje dvoje je to odkaz do tabulky místností. Jo. Takže takhle to vypadá v té tabulkové podobě. A ještě bych vám to mohl ukázat v podobě obrázku. A jenom teď přemýšlím, kde ho rychle najdu, protože mě tady teďka padá to na těch databázových diagramech, tak abych vás někde nemotal s tím. To zkusím najít tady. Jo. Tak. Je to vidět ten obrázek? Vidíte teďka obrázek takový? Jo. Propojený tabulky čárama? Třída, typ studia, místnost, student, odpolední klub, učitel, odpolední klub a vyplacená mzda. Jo, super. Jo. A tady tahle tý podobě se říká databázový diagram. A v podstatě je to jako zobrazení, jakou strukturu mají ty tabulky. Ono to tady vlastně je vždycky výčet těch sloupců, třeba u těch studentů, že jo, křestní jméno, příjmení a tak dále. Výčet těch sloupců, potom podobně jako v programovacích jazycích, tak každý ten sloupec má určený nějaký svůj datový typ, jo, podobně jako je to u proměnných, jestli je to číslo, integer, nebo jestli je to text, tady se používá označení envarchar a počet znaků, kolik se tam maximálně vejde, jo. Místo toho string, co se třeba používá v C#. Jo. Nebo bit, to zase jiný označení pro ten přepínač 1.0, jo, boolean. A nebo třeba datum, tady je date, jo. Takže tady je určený vlastně, jakýho datového typu je vlastně ten sloupec. A pak je tady určený poslední ten checkbox, ten zaškrtávací políčko, jestli ten sloupec je povinný na to vlastně, anebo ne. Jo, to potom znamená, když tam chci přidávat nový řádek nebo nějaký stávající řádek editovat,
jestli mi je dovolený tam nechat jakoby prázdnou hodnotu. Jo? To, tomu se říká v databázích nul. Možná jste to potkali i v C#, jo? Že to znamená, jako, že tam je neurčená hodnota. Jo, takže třeba tahle ten diagram zase je prostě diagramem nějakého kusu školy. Tentokrát tady není třeba, nejsou tady ty předměty a kdo učí jaký předmět, ale jsou tady vlastně studenti, do jakých chodí třídy, ta třída v jaké místnosti vlastně má učebnu, jakýho mají třídního učitele, tady je vazba vlastně, jo, je tady vidět vždycky tou čárou, na jakou tabulku je tam vazba. Takže třeba tady ten třídní učitel je vlastně odkaz do tabulky učitelů. Jo? I učitel má nějaký kabinet, takže to zase má odkaz do tabulky místností. Pak třeba ty učitelé mám někde evidovaný, kolik dostali peněz, jo? Který měsíc. Takže tady mám tabulku, kde mám vlastně napsáno, který učitel, v který rok, v který měsíc dostal jaký peníze a jestli dostal nějaký prémie. No a pak tady mám třeba i kroužky, jo? Tady se to jmenuje odpolední klub, takže tady mám třeba tabulku těch odpoledních klubů a zase v jaký místnosti se konají, který den v týdnu se konají, kdy začínají, v kolik hodin a pak tady mám mezi tím tu takzvanou MQN vazební tabulku speciální, která vlastně nemá svoje vlastní číslování řádek, ale jsou v ní jenom dva sloupce a to je to vlastně který student chodí do jakého odpoledního klubu, jo? Takže pro každou vlastně kombinaci toho studenta a klubu, do kterého chodí, tam mám řádeček. Tak chcete se zeptat tady něco k tomu databázovému diagramu? Ne, mě by jenom zajímalo, proč kluci pořád nemluvěj. No, náš Štěpán ten nemluví, protože mu nefunguje mikrofon, protože to tam má zavřený. A koho tam ještě máme? Filipe, jsi tam? Jo, jo. A je ti všechno jasný? Jo. Ne, že je tu strašný ticho, vlastně. Tak je nás i málo, že? Dneska je nás málo, ale já jsem zapnul nahrávání, tak kluci si to budou moct pustit ze záznamu. To jde? No, to jde. Jo, já tady vidím, že to nahráváš, Roberta. Jo, je spuštěné nahrávání. Tato schůzka je nahrávána. Připojení, no. Souhlasíte s nahráváním této schůzky. Zásady ochrany osobních údajů. Tak, hele, a teďka poslední, co vám dneska ještě ukážu, protože máme 10 minut a s tím si pak budete moct hrát i sami. No? Já vám ještě ukážu, jak potom vlastně, když někdo chce s těma databázy pracovat, tak jak vlastně funguje to dotazování. Ale kluci, akorát teď nevím, kdo z vás si zapnul mikrofon. Možná to je Filip, ale začalo se mi to tady ozývat. Jo, super. Tak. A, takže nakonec to zapnutí mikrofonu zase tak výhodný nebylo. Sice nebylo ticho, ale zase tam byla nějaká ozvěna. Tak. A teďka, ještě poslední, co vám ukážu. Já vám pošlu do chatu, už teďka odkaz. A ten odkaz si můžete otevřít, ale až potom, co vám ukážu, jak se s tím pracuje, jo? Abyste teďka zbytečně nestratili pozornost. Pak si to když tak prozkoušíte sami. Jo? Tak já tady teďka vložím odkaz. A tak, jak znáte ten .NET Fiddle, v kterým na webu vlastně si hrajeme se C#, tak tohle je databázový Fiddle, kde je možný v prohlížeči si zase hrát s databázema. Když si ho kliknete, tak byste měli vidět takovouhle nějakou webovou stránku, tak jak ji mám zobrazenou tady teď já. V té levé části je vlastně vidět definice toho schématu databáze. Nad tím teď nepřemýšlejte, to je prostě vlastně, ono, kdybyste to jakoby četli, tak je to definice těch tabulek. Jo. Já jsem to ještě udělal na schvál úplně očištěný, co nejtriviálnější, protože jsem nechtěl, abyste tady teď museli přemýšlet nad cizíma klíčema, primárníma klíčema, výchozíma hodnotama a spoustama další věcí. Takže jsem tady udělal jako hodně zjednodušenou podobu těch tabulek a jenom, abyste si udělali představu, jakým způsobem se definují, jak vznikají pomocí příkazu create table a výčet těch sloupců.
A potom tady dole, do těch tabulek, sypu nějaký jako ty výchozí data. Jo? Tak jak jsem vám to ukazoval a proklikával jsem a zhruba tak, jak v tom Excelu jsme si to ukazovali, tak ty, ty tabulky jsem naplnil nějakýma údajema, abyste si s tím mohli hrát. Jo? To naplnění těma údajema zase, prostě kdybyste, by vás to zajímalo, tak je to nějaký příkaz insert, jméno tabulky, výčet sloupců, do kterých chci ty data uložit, pak je tam vlastně klíčové slovo values a zase v závorce ty jednotlivé hodnoty, které do těch sloupců chci dát a přesně v tom pořadí, tak jak jsem je uvedl v té první části. Jo? A tady, protože teď běžíme vůči nějakému testovacímu serveru, který se jmenuje MySQL, tak se tam dělají za každým příkazem středníky, jako to znáte ze C Sharpu, ale teďka nad tím moc nebádejte. Vůbec vlastně jsem vás nechtěl moc vaši pozornost jako směrovat tady do té levé části. Prostě tu berte jako, že to je nějaká výchozí definice, abyste měli s čím pracovat. Ale kde my si chceme teďka hrát, je tady ta pravá část, kam se zapisují vlastně takzvané dotazy, ty queries, a kterýma já se budu ptát do té databáze a získávat z nich data. Z té databáze získávat data. Jo? A to se dělá příkazem select v drtivé většině případů. A ten příkaz select vlastně má takovou jako jednoduchou strukturu. Když začnu úplně od toho nejtriviálnějšího, tak je to vlastně klíčové slovo select. A teďka vlastně mu musím říct výčet sloupců, který chci vlastně získat z té databáze. Jo? Takže můžu chtít třeba křestní jméno, čárka příjmení. Potom další povinná část toho příkazu select je from. To je klíčové slovo, kterým vlastně začínám část, kde budu říkat z jaký tabulky nebo z jakých tabulek já chci ty data získat. Jo? Takže třeba from student. A teoreticky tohle už mi stačí. Já vlastně říkám, z tabulky studentů mi vyčtí křestní jména a příjmení. A když to tady pustím, tak vlastně se mi objeví tady výsledky, že v té tabulce studentů jsou tihle studenti. Jo? A ještě bych mohl přidat, že tam chci u nich znát třeba pohlaví. Jo? Tak zase pustím a vrátí se mi 3 sloupečky a přibyl tam sloupeček pohlaví. Jo? Teď tady nebádejte nad tím, proč je to v téhle struktuře, tady stejně se tady liší ty jedničky, nuly, jo? Jestli to je muž nebo žena. Jo? No a ještě tam existuje takový fígl a ten vlastně spočívá v tom, že když já nechci ručně vypisovat názvy těch tabule, teda sloupců, tak můžu použít hvězdičku a ta hvězdička mi dá vlastně všechny záznamy, všechny sloupečky z té tabulky. Jo? Takže když to pustím, tak se vlastně dostanu a vyčtu si tímhle způsobem všechny sloupečky z tabulky studentů. No? A až někdo přijde a přidá tam nějaký sloupeček, tak ta hvězdička zařídí, že se mi automaticky ten sloupeček dostane do toho výstupu. Jo, jasně, chápu. Jo, super. No a teďka dvě základní operace ještě vám ukážu dneska poslední. Co se s těma dotazama dá dělat? Jo? První z nich je, já to nebudu psát na další řádek, ale budu pokračovat tady, je, že já chci ty výsledky nějak zafiltrovat, že chci jenom některý dostat ty řádky. Jo? Já chci třeba dostat jenom plásnu jenom kluky, jo? Tak napíšu where, to je zase klíčové slovo, kterým vlastně zakládám, vlastně přecházím do části toho příkazu, kde budu definovat podmínky, který musí ty záznamy splňovat, aby se mi do toho výsledku dostali. Jo? A já tady napíšu where a řeknu, že pohlaví rovná se 1. A teď, když to pustím, tak vlastně tady z toho si všimněte, že by mi měly zmizet holky. Jo? A už jsou tady jenom kluci. No, takže já tady můžu dělat takhle podmínky. Kdybych tam těch podmínek chtěl víc, tak se používá buď AND, jakože musí být splněny všechny ty podmínky najednou. Takže můžu chtít třeba kluci, který jsou z třídy, třída ID rovná se třeba 3, že jsou, já nevím, co to je, tercie nebo něco takového. A zase mi tam zbydou jenom kluci, který jsou v terci. A nebo můžu použít podmínku OR, a to znamená, že chci na tom výstupu, aby tam byly vlastně
ty záznamy, které splňují buď tuhle tu část, anebo tuhle tu část. Jednu z nich, jo, OR je mezi tím. No. Takže teoreticky se mi tam objeví vlastně všechny kluci a všechny zajáci z tercie, včetně holek. Jo, jestli tam vůbec nějaký jsou teďka, nevím. No. A nejsou. No. Tak nevím, jestli třeba v jedničce nejsou nějaký. Hleda, že by byly ve třídě tři nějaký ty. Jo, teď mi tady, hele, podívej, teď mi tady přibyla tady třeba Jana Nováčková, která vlastně splňuje to, že je třída rovná se jedna. Jo? Ona nesplňuje to, že pohlaví rovná se jedna, ale díky tomu, že tam je tam ta podmínka OR, to znamená, že stačí nebo jedno nebo druhý, tak se mi vlastně dostane do výsledku ta a Jana Nováčková. No a poslední, co se sem dá jakoby z těch triviálních částí sekcí zapsat, co vám ještě dneska ukážu, je, že se to dá seřadit. Jo, já můžu říct, že chci order by seřadit podle. Teď řeknu, podle jakého sloupce chci, aby to bylo seřazené. Jo, takže já můžu říct, že chci třeba to seřadit podle příjmení. Jo. Pustím to. Fik a mám je, jo. Podle abecedy Hnízdil, Mazák, Nováková, Novák, Svoboda, Zálesák. No a teďka vlastně tohle, to, tak jak jsem vám to teď ukázal, tak si to schválně vyzkoušejte, jo, tady tenhle ten select from název tabulky, nebo respektive select a tady výčet sloupců, hvězdička tam může být, z jaký tabulky, jaký podmínky to má splňovat a jak to má být seřazený, tak si to schválně v tom .NET Fiddle vyzkoušejte. Tak abyste si s tím pohráli, podívejte se, že těch tabulek je tam víc. Já vám pošlu do chatu ten obrázek. Tady tenhle ten. Vám hodím takhle do chatu, abyste si ho mohli prohlídnout, jaký tam vlastně ty tabulky jsou. A kdybyste se chtěli podívat do nějaký jiný z nich. Já to tu ještě nemám. Jo, já ještě jsem to neodeslal. Teď bys to tam měl mít? Jo, už to mám. Jo? Super, čau. A zkuste si vlastně odevřít teda ten podcast, prohlídnout si to schéma a vyzkoušet si pár dotazů. Třeba mi zkuste vypsat všechny učitelé, který jsou muži a budou seřazený podle věku, jo? Podle data narození. Jo, a počkej, já to tady mám v češtině. To DB Fiddle se ti objevilo v češtině. Tady jedna vybrat hvězdička od studenta a tady to nalevo mám vlastně taky v celý v češtině. Aha, ne. Ale tak to se... Nebo to na se... začátek má, něco mi to dalo do češtiny, něco ale ne. To ti pravděpodobně dělá prohlížeč, že v prohlížeči má... Angličtina tady, dobrý. Jo, zapnutý překlad do češtiny. To si vypni. Google Translate, teď už je to dobrý. No, přesně tak, to si vypni. Jo? Tak si to schválně vyzkoušejte, jo? A příště bychom se podívali, co v další s těma dotazama jde dělat. Že se tam dají spojovat tabulky. Dají no a cože chceš, abychom ti našli za věc? Schválně mi vypište mi učitelé, který, co jsem to říkal, který, který jsou muži a budou seřazený podle věku, jo? To znamená podle data narození. Nebo si můžete vymyslet tu podmínku jinak, jo? Třeba vypsat učitele, který vydělávají víc než 30 000 měsíčně, jo? Protože tam je i sloupeček aktuální měsíční mzda.
Ještě abyste si dokázali představit vlastně, k čemu ty databáze jsou dobrý a kde se používají. Jo? A nějaká podoba databází se používá v 95% všech programů na světě. Jo? A tyhle ty vyloženě relační databáze, ty takzvané SQL databáze, ty se používají třeba plásnu v 60-70% případů. Ono se to poslední dobou přelejvá hodně, ale v podstatě, když si představíte jakýkoliv program typu web, který je třeba e-shop nebo někde nějaký, nevím co, různý ty heuréka, různý, i když tam už dneska to může být i trochu jinak uspořádaný, ale různý všechny programy typu účetnictví, různý výrobní programy, kalkulační programy, to, co všechno se používá ve firmách a tak dále, tam, kde vlastně je potřeba nějakým způsobem uspořádat ty informace strukturovaně a vazby mezi nima, tak tam se velmi, velmi často používají vlastně tyhle ty relační databáze. Jo? V poslední době ještě je takový jako, trend, jako moderní používat ještě takzvaný NoSQL databáze, ale k tomu se dostaneme ještě později. Ach, jo. Tak potřebuješ tím nějak pomoct? Chceš mi to promítnout? No, to je dobrý. Já jenom přemýšlím, proč mi to nechce fungovat. Já ještě promítnu ten svůj, jo, dotaz, abyste se mohli podívat. No jinak ono velmi často se to ještě odsazuje takhle na další řádky, aby to bylo přehlednější. Každá ta sekce se dává na samostatné řádky a ještě případně více tam odřádkovává, když je tam těch sekcí hodně. Já jsem totiž zkoušel select křestní jméno z from učitel. Jo, já jenom koukám, že tady mám překlep, že ty učitelé nemají křestní jméno, ale že mi tam chybí písmeno T. Tak buď tam dej hvězdičku, anebo napiš křestní jméno bez T. Jo, aha, tak to je moje chyba. Jo, takhle, já jsem si říkal, proč mi to nefunguje. No, to já prostě můžu dopsat do toho programu, ne? Jo, já to tam dopíšu, ale teďka to tady rovnou teda uložím. A když ho dopíšu vlastně jenom na jedno místo, ne? Se to ne. No, můžeš to dopsat i do té levý části, tam je to když tak na řádku 15 ten překlep, jo? Kdyby jsi to chtěl opravit. Na řádku 15 a někde jinde? Ne. No, promiň, ještě, počkej, my jsme říkali, že to je navíc učitele, tak počkej, učitele, to je vlastně řádek 40, jsem to tam ještě navíc napsal teďka v rámci. No, křest. Takže na řádku 40, to byla ta chyba, a pak pravděpodobně by tam těla tím pánem měla být ještě na řádku 81, a 82. Tady už to mám. Se vkládají zase data do toho, jo. To se omlouvám, že jsem byla tady učitel křest. A nikde jinde? Ne, jenom tady je to 40 a to 80, 81 a 82, nebo jak to bylo. Já to zkusím schválně, jo. Jo, ještě tady, no. Aha, jo, ještě. Ano, abych si byl jistě. Jo, je to tak, jo. Bylo to jenom... Jo, to konečně funguje. Tak promiň, hele, to byla moje chyba. Petr, Marta, Lucie. To jich tam moc není. No, není, jsou tam tři, ale tak já jsem taky tam jich nedával hodně. Tak zkus schválně vypsat teda ještě teďka
ty, kteří jsou buď žena, anebo vydělávají přes 30 tisíc a seřadí je podle data narození. Jo. Filipe, daří se ti to taky nějak? Mám tě tam ještě. Jo, já ho tady vidím. Jo, nevidím to. Já ho tady nevidím. Já už taky ne. Tak asi buď odpadnul, nebo už musel jít. To je trošku, škoda. Trošičku přetahujem. Protože je to zajímavý. Štěpáne, promítni mi prosím tě, jak k čemu jsi došel. Když tak... Pohlaví žena si říkal? Ano, ano. A to je jednička nebo nula? Prosím? To je jednička nebo nula? Žena by měla být nula. Dík. Takže nula. Zase odpadá, Filip. Asi mu to nějak padá, to připojení. Nebo... a plat, ten si budu muset... Student... No, tady. No, to se jmenuje aktuální měsíční mzda. Ježiši, to je dlouhý. Aktuální. Jo, ne, tady, já jsem to našel, vyplacená mzda, ne? Ne, vyplacená mzda, to jsou potom ty jednotlivý měsíce, vždycky v kterém měsíci kolik dostal, ale ta aktuální měsíční mzda, to je přímo v té tabulce učitelů, jako aktuální údaj, kolik zrovna teďka v téhle měsíc jako má v podstatě jako ve smlouvě. Jo, a ta vyplacená mzda, to je co? A ta vyplacená mzda, to jsou historické mzdy, kolik měl minulý měsíc, předtím, jestli dostal nějaký prémie k tomu a tak dále, víš? Jo, aha. Takže, počkej. Štěpáne, promítni mi prosím tě, kam jsi dostal. Určitě tady. Já jsem to zatím jenom poslouchal. Tak si to otevři, ten Fiddle, a zkus tam napsat dotaz, aby to vypsalo všechny učitele. Jo? No, zhra, rovná jsem... Ne, tady. A cože mám mít? Pokud je jich buď to žena nebo měsíční mzda větší než 300 tisíc? 30. Než 30 tisíc? No. 30 tisíc. A mám tam za to dopsat KČ nebo? Ne, to jenom jako číslo, to tam je uložený. Jo, takže... Víš, co mi to vyhledalo? No. Petr, Marta, Lucie. Vnitři. No, všichni tři. Já to zkusím u sebe, jo. Pohlaví. Co jsme říkali, že chceme, že aby to byla buď žena. Buď žena, anebo... Nebo 30 tisíc, jo. A nebo aktuální mzda větší než 30 tisíc. Uvidíme. No, fakt jsou to všichni tři. Tak zkusíme vyslet něco jiného. Buď to je to žena, anebo bere víc než 600. Prostě tady napíšu tam není. Ale když tam napíšeš 35 tisíc, tak by mělo zmizet jeden záznam. Jo, tak to zkusím. Nebo já dám 40. Nebo 40, no. Tak. Marta Lucie. No, protože ten Petr, ten... Je muž, to znamená, nesplňuje tu jednu podmínku, ani nemá přes 40 tisíc, takže nesplňuje... Nemá podle mě ani jeden z nich přes 40 tisíc. Nemá, no. Chudáci. Robete, no. Co jsi jim to vymyslel za mzdu? To já nevím, kolik berou učitele. No, musím, to asi nebudu. Hele, tak zkus ještě... ještě si tam přidej nějaký to řazení, jo? Aby byly seřazený podle data narození. Pod
tím pádem podle věku, jo? Od nejmladšího, ne, od nej, no, od nejmladšího po nejstaršího, jo? Když to jsme, počkej, od nejstaršího po nejmladšího, já jsem ti a to je ještě... to by tu? Prosím? Order by se jmenuje ta část, ano. Jo, a jo, jo. Jo, ale jak to pozná, jestli ze zhora dolů, nebo ze... No, to je právě správná otázka. Normálně to je vzestupně, jo, to zná od nejmenšího po největšího. A když to chceš otočit, tak se za název toho sloupečku napíše mezera a přidá se tam DSC jako descending, jako sestupně, nebo sestupný. Jo, chápu. Tak jo, počkej, order by... A podle čeho, že to mám řadit? Podle data narození, aby si je dostal, že nejmladší budou nahoře. To je, počkej, to je tady. Čiže je učitele, to je napřed. Učitel je tady, že je učitel tady, to je jo, datum narození. Tady je dokonce datum nástupu. Taky, ale to se ti teď hodit nebude, to teď nepotřebuješ. Nějaký datum narození, teď datum narození, mera DSC, tak rám, jo, Lucie Marta, vyšlo ti no. To stejně? Jo, je to tak, máš to výborně. Jenom super. Kdyby těch učitelů bylo víc. No, tak si jako v rámci vlastního cvičení zkus pohrát s těma ostatníma tabulkama, třeba si těch studentů je tam o trochu víc a těch dalších údajů a zkus si z toho nějaký ty údaje ještě vypsat, různě si je seřadit, různě vyfiltrovat. No já už no to asi nebudu dělat, protože já už mám na dnešek jiný program. No tak to je jedno, tak buď se na to vykašli úplně, nebo klidně jiný den, když se k tomu budeš chtít vrátit. A příští týden se podíváme na nějaký další kouzla s těma dotazama, jak spolu spojit třeba údaje z více tabulek, aby to nebylo takhle jenom z jedné tabulky a podobné věci, jo? Jo, já totiž mám na plánu to, že vlastně jak mám to autíčko, tak ono, jak to má ten senzor, tak já zkouším naprogramovat, že když to bude jezdit, aby to nenarazilo do zdi, ale bohužel se mě to pořád naráží do zdi. Jo. Aby se to no, před zdí otočilo a jelo někam jinam. Super, tak mi za týden řekneš, jak jsi dopad. No nic, tak se mě hezky. Taky, hele, mějte se kluci, ahoj. Ahoj. Tak čau. Čau, Filipe.